době je vystaven prakticky úplně každý stresu, ať je to maminka na mateřské dovolené nebo vrcholový manažer. Co je vlastně stres? Existují dva druhy. Eustres, pozitivní psychická zátěž, která v přiměřené míře stimuluje jedince k vyšším anebo lepším výkonům. My ale budeme hovořit o dystresu, nadměrné psychické zátěži, která může jedince poškodit a vyvolat závažná onemocnění končící až smrtí. Ten může ohrozit až 50% populace. Stresuješ se často? Jo. Z čeho? Ze školy. Z doby. Věci se mění každým okamžikem, všichni vám v okolí lžou. Je to hrozný. Z práce. Když chodím do školy, tak se stresuju, no. No, když se spojí škola a práce. To je nějaká pracovní zátěž a někdy to může být i rodina, pokud jsou tam třeba nějaké zdravotní problémy. Co se děje v těle, když se stresujeme? Lidské tělo reaguje na stresory, podobně jako zvířata v přírodě na ohrožení života. Tělo se maximálně soustředí na budoucí možný boj. Tento stav je pro organismus velmi energeticky náročný. Zvýšená aktivita nervové soustavy a vyplavování stresového hormonu adrenalinu ovlivňuje činnost všech orgánů v těle. Pokud je člověk stresu vystaven opakovaně, hormony již nestačí bojovat proti stresovým situacím. Dochází k vyčerpání hlavního zdroje energie glukózy a tělo celkově slábne. Vznikají psychosomatická onemocnění. No, mám průjem. Člověk je bez nálady. Žaludeční problémy. Já jsem dost unavený. Vždycky se potím. Já jsem byla protivná. Nespím, no. Ztráta nálady, únava, slabost, celková podrážděnost, ztráta chuti k jídlu, nezájem o sex, nevolnost, zvracení, migrény, poruchy spánku, rakovina, cukrovka, astma a ischemická choroba srdeční. V krajním případě infarkt myokardu. Něco, co vám pomáhá třeba proti tomu stresu? Jo, když se sejdu s přáteli, dáme si pivečko. No, každý pátek zajít do hospody. Akorát odpočinek. Neposlouchám zprávy, chodit včas spát. Hele, sebrat se a odjet na hory a užívat si na horách. Jsou určité situace, kdy prostě se do toho stresu dostáváme a je otázkou, jakým způsobem se potom v tom stresu zachováme a jakým způsobem ho vlastně vyrovnávat. Stres se nedá léčit práškama, lze ho jenom kompenzovat hlubokým uvolněním. Jednou z metod, jak hlubokého uvolnění dosáhnout, je použití AVS přístroje. Vědci dnes vědí, jaká frekvence je potřebná pro konkrétní účinek. Například v určité frekvenci mozek lépe zvládá bolest, v určité frekvenci se člověk lépe učí, v určité frekvenci se zbaví stresu. A AVS přístroj dokáže tuto frekvenci mozku ovládat. Vysílá pomocí sluchátek a brýlí impulzy, které přenášejí frekvenci. A mozek má přirozenou schopnost se na frekvenci, kterou vnímá, ladit. Takže uživatel si vybere program podle programové knihovny, například rychlé odstranění stresu, program číslo 3, nasadí si brýle, sluchátka, zapne přístroj a frekvence, kterou přístroj vysílá, zařídí to, že se organismus i psychika uvolní. Program trvá v průměru 20 minut, po jeho skončení se přístroj sám vypne. Na spánek Psycho-Walkman poměrně funguje, přestože jsou 2 hodiny odpoledne, tak nasadíš sluchátka, nasadíš brýle a za 5 minut spíš, 10 minut se prospíš a pak tě to zase zbudí. Jako na rychlej spánek denní úplně super. Mnoho lidí, uživatelů, je tou silou účinku AVS přístroje překvapena. Konkrétně se děje to, že přístroj vlastně poskytne opak stresu, čili navodí psychickou vyrovnanost, dostaví se klid mysli, až teda pocity prostě blaha, vyrovnanosti. Pro zachování zdravé psychiky je v dnešní hektické době potřeba vyvinout nemalé úsilí. Součástí protistresového tažení by proto měla být také prevence a každodenní aktivní duševní hygiena. Nenechat se vytočit od řidičů na silnici, nenechat se zbytečně podráždit nepříjemným sousedem a uvědomit si, že vlastně je to jenom o nás. My můžeme samozřejmě vždycky manipulovat s tím, aby jsme se my sami cítili dobře.